Opakování, násobení a dělení čísly 4, 5, strana 17, cvičení 2. Přečteme si zadání, vypočítejte, součiny, které jsou menší než 20, zakroužkujte. Tak, abych nezapomněl. Součiny budu kroužkovat, které jsou menší než 20. Tak nejdřív se pustím do toho počítání. Sloupeček A 5 x 4 rovná se ano, 20. 4 x 5 rovná se 20. A pozor, tady jsou činitele zaměněny. Ano, on to je činitel, činitel. Čili tam se ta čísla jmenují vlastně stejně. Takže když se jmenují stejně, tak je můžu prohodit. A ten součin se nezmění. To už jsme někde měli. Pamatujete? Jo, usčítání. Když jsme zaměnili sčítance, třeba 3 plus 4 rovná se 7, takže když jsme je zaměnili, 4 plus 3 rovná se 7. Takže to, co platí u sčítání, platí i u násobení. Zkusíme to u B. 2x4, 8. 4x2, také 8. Ano, platí to. Takže, fajn, to jsme si připomněli. Třeba se nám to někdy bude tato znalost hodit při nějakých výpočtech. Uvidíme. Tak, C, D, hm, to je dělení. Tak, bude tady platit něco podobného? Uvidíme. 20 děleno 4 rovná se 5. 20 děleno 5 je rovná se 4. No, tak takhle, tady to není, takhle prohozené. Tady máme stejné dělence a dívám se, že dělitel se nějak může zaměnit s výsledkem s podílem. No ale na co mi to bude? No, ono je to, pamatujete, i u odčítání 7 minus 3 rovná se 4 a 7 minus 4 se zase rovná 3. S tím už jsme se setkali u odčítání. Tady to máme udělení, takže pozor, nezaměňovat, nejde to takhle vyměnit, jako to jde u násobení. Tak ještě D, 12 děleno 4 rovná se. Tady to je hlasně napsané 3, protože 12 děleno 3 rovná se 4. Myslím si, že jsme to všechno vypočítali dobře pro jistotu, zkontrolujeme. Ne to, zapomněli jsme ty součiny. Vidíte to? Tak. Máme zakroužkovat součiny, mhm, ale menší než 20. Co jsou součiny? Součiny jsou výsledky násobení, takže to se týká Ačka A a B a menší než 20 je tady 8. Tak a teďka už to máme všechno úplně dobře. Vidíte, už bych zapomněl na druhou část úkolu. Snad se vám to nikdy nestane.